podání. Já vás teď momentálně poprosím, chcete být účastní slavnostního zahájení pivního festivalu, který u nás Olomouce na Pevnice 2017, abyste se velmi volně přemístili. Pokud se na mě koukáte, tak jste si měli minulý rok. A to tady znamená, že všechno dobře dopadne. Potom je tady samozřejmě ta záležitost s pivem je to určitě slavnostní pivo, je to pivo není v žádném klekovém, hliníkovém či jakémkoliv jiném soudku, ale ve dřevěném. Takže dám slovo a věřím tomu, že pan Antonín Staněk nás také zasvětí do toho. Tady má tedy rád pivo víc od toho minulého roku, anebo méně. Já si pamatuju, že říkal, že má rád víno, ale pivo samozřejmě taky. Takže poprosím. Tak se tam objevují stále více a více malé, střední pivovary a tak dále. Máme stále více šanci. Dobré. Já už to asi daleko od mikrofonu. Dobré pivo a musím říct, že mě všechna ta piva chutnají stále víc a víc. Rozhodně víc než limonády. Ale asi nemůžu říkat, které mě chutná nejvíc. Ono je to takové, do kterého se člověk dostane, když vstoupí do manželství. Takže to je takový kvíz. Děkuji. Především bych vás všechny rád přivítal, dámy, pánové, slečny a chlapci, krásném prostředí Koru Pevnický v Olomouci, kde právě začíná tradiční Beerfest. Takže krásně si to užijte, ochutnejte co nejvíc piva, ale samozřejmě ve vší slušnosti. A teď si všichni pivujeme, my co jsme tu, co jsme narazili, primátor co narazili, tak to je hodba krásný čán, takže plná živých pivovarských kvasnic, to znamená v podstatě elixir zdraví. Takže všem za zdraví a krásné dny v rámci Olomouckého Beerfestu. Tak tedy, na zdraví všem, co málo stojí, takže záleží pouze na vás. Já bych pomalu, ale jistě, protože jsme slavnostně narazili souběh, odstartovali jsme oficiálně, ještě předtím nás čeká zkusná polemik, s vámi jsme zvědavěj na ty holdy, co stojí před pódium, na co se těší, tohle toho trička tak nějak tuším, že to asi já nebudu, dobře, pojďme dál. Jestli máte rádi páteční podvečery, večery, řekněme do půlnoci. No ale faktem zůstává, že už teď si důchodců omlouváme. Takže proto je na stage, uvidíme, jak to bude dál. Já věřím tomu, že tato metoda, která mě osobně se líbí nejvíc, bude fungovat. A pokud ne, pokud budete mít zájem zase o dvě, o tři stage, o čtyři, tak tím věci dáme, není to žádný problém. Takže Monster, kde pak jste? Nikdo tam nepije pivo, prosím vás, jo? Nikdo tam nepije pivo. Nikdo tam nepije. Tedy stejně jako v tom minulém jubilejním ročníku, 15. ročníku, jsme zvolili tu metodu, a to jste si určitě nemohli nevšimnout, jednoho pódia. Už se to tady řešilo minulý rok, že prý jako nemáme peníze a podobně. Ne, přátelé, my jsme to pojali už minulý rok. My jsme těch 16 let nebo 15 let zkoušeli. Osvětlovači, jmenují o stankaři, kteří si dostanou své stánky na připravení soudky a nakladní pivo a tak dále, tak dále. Je to opravdu obrovská spousta práce, na kterým patří. Jo, předpokládám to, že? Tak je, ano, ano. Tak ještě Martina potřebujeme tady dopředu, kteří dostanou ukázat pohodlně, že dáme na skláze, na kapelán, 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 na Thank you.
Jako vyvrtvá rozhodně.